Poslední dubnový den, tedy v úterý 30. se studenti Hlineckého gymnázia Karla Václava Raise vydali do ulic města na tzv. Poslední zvonění. Den před konáním majálesu se tak ve městě Hlinsku konala další ze studentských tradičních kratochvílí, předcházejících ne již tak veselému maturitnímu období, které v podobě své písemné části započalo hned z kraje měsíce května. Studenti gymnázia se tak ještě předtím vydali v převlečení za nejrůznější masky a postavy pobavit do ulic města a vybrat peníze na maturitní večírek. Potkat jste je tak mohli i vy během celého úterního dopoledne, kdekoliv v ulicích města Hlinska a nejvíce samozřejmě v okolí budovy gymnázia.